Ahoj, hola, hola, Slovensko a Tatry volá, nebo Tatry a Slovensko volá. Teď je to víc rozkrstové než kdy dřív, protože ztracenka dne je, že se adaptéru, který na stativu je na smartfony, tak jsem ztratil druhý, jakoby tu pružinku, takovou tu, či říkám pružinku, kovovou. Takže doufat, že dneska ještě bude ještě otevřeno nějaký to elektro, je aspoň buď nový stativ, protože to ten už taky už prakticky nemá takový to ještě ve spod, anebo adaptér. Takže tak. Každopádně se hlásím z krom toho snímat se přesouvacím mobilem, nebo vůbec trošičku ze nízkých Tater. Mohl by se říct, že i tohle ještě možná kousek odsud je vlastně to cedule nízký Tatry. Takže vlastně jo. Cesta jsem byla vůbec jak už jsem v tom minulém dokumentu říkal, dlouhá, o dost další přes ostrovu a po tři hodiny jsem tady už dávno mohl být a mohl jsem mít čaj opat tady, místo toho jsem ho měl v Liptovský Mikuláši, ale o několik hodin později. Takže ve finále takový krásný začátek, ale to samotná na cestě do Tater vůbec vlakem stává, protože v Praze tak bylo vidět, co a jak. Každopádně teď už jsem rád, že jsem tady a že už týden na něco už nebudu mít šajna, jestli co pojede, nepojede, nebudu mít starost. Trošičku je to tady tmavý, protože natáčím jakoby z ruky, ale to se stává. Každopádně je to parádní počasí a má to být až do středy, kdy má být bouřená, oblasky a tak. Ale třeba se to změní, kdo ví. Nejlepší má být zítra a pozítří počasí. Takže to perfektně vychází na ty hřebeny vůbec. Na několik hřebenů. Je to tu jinačí, než jsem tady byl doposavat. Ale tak tohle bude aspoň 2K. Ne moc dlouhý, ne moc krátký, tak akorát. A moc je ta cedula. Jinak už je ubytování zařízeno eura víc než asi 500, což je paráda, možná, že to mě zachrání na nějaký slušný, dobrý statívek, nebo aspoň selfie tyč, který aspoň bude uspůsobený na ten velký, ale kdo ví. No, každopádně tady, co vím, se dá nakoupit pohodě. I když elektroniku jsem tady moc nekupoval posledně, nebo vůbec ne. Zítra mě čeká zrovna ten jeho
západní hřeben od Jasné, jak jsem doposavat měl na to sedlo Polany třeba, až na bor, až kolem sedla Enej. Budu to mít jako takový jeden velký dokument. Nakonec jsem si rozhodl, že fotky budu dávat takhle normálně a na ty sociální sítě a pouze celou trasu prostě budu dávat na jeden velký dokument, protože vyjde to daleko lepší, než to dělat na vícekrát. Je to lepší. Je se teď mnohem líp, protože teď máme jenom tam něco je na menší způsob Falcon 55 litrů, kde si dám nějaký ty zásoby, abych nemusel přes celý týden. Samozřejmě stravovat se budu i tam, kde na večeře a tak, a v průběhu dne aspoň v těch lokalitách, kde budu aspoň takhle, protože jíst jenom takový studený jídla, tak v tady těch měsících jako nemusí být na škodu. Jen se podívej, tohle tě dá sílu zase nabít, když jsi na dně, obzvláště teď. To je úryvek scény z filmu Divočina. Cassie Jonesová, nebo asi tak nějak. Už nevím přesně. Ale každopádně to tam zaznělo. Tady je krásný výhled na ty západní Tatry. Vysokozápadní Tatry. Spíš vysoké. Protože tady beru Tatry vysoké a nízké. Jsem zachráněn. Ahoj. Už je to vidět, že se natáčí mnohem líp. Už to tolik se nekymácí. Ale je to vždycky lepší, když je stativ. Mě čeká už jenom nějakých 4 až 5 kilometrů do ATC Bystriny hotelu Polovník. Takže paráda. Jo, ty výhledy a vůbec západy slunce člověk má rád, zvláště já. Nakoupeno, dozásobeno a tamto. To, co je naproti mě. Tak to je ten poslední vrchol v těch Tatrách tady. To jsem měl minulý rok v Žiárce. Ani ne přes 900, přes 900 metrů. Protože ono stejně potom zpátky už bylo, už snížilo a letos to už bude jenom tohleto. Možná v těch nejvyšších vrcholech tady tak ještě možná bude, ale to už asi si myslím, že už dávno rozstal před nějakou dobou. Čus bus. Dobrý večer. Už mi čeká jenom celý klak do Bystriny nebo do Demanovské doliny. Už konečně. Dneska to bylo parádní. Dneska už mám nachozeno
skoro 29. Celkově to zaokrouhujeme na 30 vlastně, než tam dojdu. Tak dneska jenom polovina tady, takže pro tentokrát už zatím 15 km celkově tam a zpátky Liptovský Mikuláš z odsud. Zítra mě čeká ten jeho západní, jak se říká, šetřit síly, protože jistý, jasný, je to taky pěkný krpál. Takže se s váma loučím, mějte se krásně a zase zítra. Tak zase zítra. Ahoj.